Zajetí rozkoše po třetí. Akce! Četla jsi celou smlouvu? Jo. A cítíš se pod nějakým fyzickým nebo psychickým nátlakem? Ne. Takže děláš tohle rozhodnutí zcela dobrovolně? Ano. Všechno? Proč nejíš? Budeš mít hlad. Nebudu. Už zase větší ty prsa. Já vím. Jsi přetažená. Po olympiádě si odpočineš. Mám prostý nervy. To bude dobrý. A kdy můžu začít trénovat? Takové úrazy páteře často končívají doživotním ochrnutím. A kdy můžu začít trénovat? Co bude dělat? Najde si práci? Vem mě sebou. Kam? Do tvojí skutečný práce. Dobrý, tak jdeme na další pozici. Tvoje první scéna? Jo. Už víš, jak se bude říkat. Lámej. Super. Jak dlouho ještě? Už to docela mrzne. Tak na tohle nemám. Proč si půjčíš moje filmy? By si já nemohl půjčit někdo jiný. Proč nejíš? Já jenom nemám chuť. Ty jsi mi nemyslela, že vy to musíte mít vždycky chuť. Ničíš všechno kolem sebe. A jaký potom máte pocit, když za svoji práci dostáváte ceny? Je dobrý vědět, že jste nejlepší. Prostě jsi úspěšná. Jsem herečka.